S Petrem Fialou jsem se vlastně seznámil, když jsme organizovali expedici na Antarktidu. Česká republika postavila v polární základnu v roce 2005 na Antarktidě. Pan profesor Fiala v této celé aktivitě naší sehrál obrovskou roli jako rektor Masarykovy univerzity, která za přispění státu postavila polární základnu na ostrově Jamese Rosse, a všichni naši zahraniční kolegové, kteří jezdí na tento ostrov, tam spí pod stanem a naši vědci tam spí v teplých místnostech a mají svoje laboratoře.